Takže všechny vás zdravíme. Chtěli bychom vám představit novou službu, kterou připravujeme vlastně s manželkou dohromady a které teda hlavně rozumí Jitka. Takže předávám slovo. Tak také vás zdravím, jsem za kamerou a jsem vám to pro vás zachytila. Rádi jsme vám představili službu, která tak nám při několika měsíci cvrnkla do hlavy a až teď se realizuje a jmenuje se rezonanční analýza minerálů na míru pro daného člověka. Je to velmi zajímavá služba, protože vlastně ona vám dokáže zodpovědět otázky týkající se toho, že jaký minerál, nebo respektive jakých 5 top minerálů, krystalů s váma jakoby rezonují nejvíce nyní v daný moment. Jo? A je to skvělé v tom, že vlastně člověk někdy neví, nebo se rozhoduje, jaký ten minerál nyní použít pro svůj osobní rozvoj, pro vlastně nějakou pomoc a podporu, teď aktuálně většinou, jo. A je to i skvělé, pokud se rozhodujete pro své známé, kamarády něco vybíráte jako dárek, tak jako je to vlastně ideální volba, jak to zjistit. My to teď zjednodušíme a jak vám to vysvětlit. Celé to funguje úplně jednoduše. My vlastně k tomu používáme takovou velmi zajímavou věcičku. Je to prostě biorezonanční přístroj Healy, který už zhruba 1,5 roku používáme, kromě našich prostě oblíbených minerálů, jako takového rodinného pomocníka. A on má v sobě skvělý modul, který se jmenuje aljašské drahokamy a dokáže právě velmi efektivně a velmi jako přesně vyhodnotit a dát náhled, jakých 5 minerálů s váma teď nejvíce rezonuje. A mockrát jsme to zkoušeli a velmi se nám to líbí a velmi to teda sedí. A je to takový pomocník, že člověk to tak, samozřejmě to taky dokážeme, ale Healy to dokáže velmi hezky dát vlastně do těch čísel, dokáže to dát tak hezky statisticky dohromady a to nám právě jako přijde velmi zajímavý. Takže velmi jednoduše nám zašlete s vaším souhlasem fotku, vaše jméno, příjmení a my vám vlastně dokážeme, datum narození samozřejmě, a dokážeme vám prostě během 24 hodin poslat takový náhled. Jo? A pak už je na vás dasy, kde a jak to objednáte, jestli u nás. Je to a ještě, aby to bylo to zajímavější, tak nabízíme ještě takový doplněk téhle služby, jako druhou službu. Protože Healy umí kvantově pracovat i na dálku a my vám dokážeme pak hodinu zasílat tyto minerály, těch 5 minerálů, protože ta analýza nebo ten náhled funguje tak, že vám vyjede 5 hlavních minerálů seřazených podle důležitosti, podle největšího souladu s vámi. A dokážeme to pak vlastně vám, dá se říct, že navibrovat na dálku. A je to velmi tu esenci, tu energii do té vaší aury a do toho vašeho energetického pole. Takže to je vlastně takovýhle 2 vlastně služby, jsme si pro vás připravili. No a těšíme se vlastně, jak to bude fungovat. Je to teď za akční cenu, obě ty služby, a to se můžete pod videem nakliknout na to a kouknout. Takže všechny vás zdravíme. Zdravíme a těšíme se na ty vaše i reakce a zážitky vlastně tady s krystalama. Mějte se krásně, nashledanou.